Ahoj, vítám tě u Afilbox podcastu. Jmenuji se Jarda Janíček a spolu s Ondrou Martinkem budeme v tomto podcastu sdílet naše affiliate know-how. Jednotlivé epizody budou vždy zaměřené na jedno téma, které řeší buď affiliate inzerenti, manažeři a nebo affiliate partneři. Kromě nás dvou uslyšíš podcastu i zajímavé hosty, kteří jsou mistry ve svém oboru a mohou posunout tvé schopnosti na další úroveň. Pokud tě tento obsah zajímá, nezapomeň nás odebírat. Tlačítka k odběru spolu se všemi užitečnými odkazy najdeš vždy u každé epizody. Teď už ale jdeme na to. Ahoj, vítám tě u dalšího dílu Afilbox podcastu. Zeptali jsme se 5 affiliate podnikatelů, afiláků dlouholetých a affiliate manažerů, kteří manažují aktivně nějaké afil programy na Afilboxu, na jejich názor a výhled na rok 2021. Ale nejprve, ahoj Ondro. Ahoj Jardo, zdravím ostatní. Ondro, máme tady 5 online podnikatelů, jak jsem říkal, afiláků, manažerů, kteří nám budou dávat výhled na rok 2021. Ten princip je takový, že my vždy přečteme to vlastně ten výhled toho člověka na ten rok a potom k tomu s Ondrou dáme nějaký svůj vlastní názor. Takže já bych se do toho pustil, začneme hnedka prvním afilákem, affiliate manažerem, a to je Pepa Kroupa. Pepa je nadšený afilák, affiliate manažer programu e-shoprychle.cz, e-shoprychlo.sk a provozovatel svatebního magazínu svatebníasistentka.cz. No a jak to teda vidí Pepa na 2021? Letošní rok vidím z pohledu afilu jako nejlepší rok všech dob, a to jak z pohledu inzerentů, tak i z pohledu afiláků. Nákupní síla se z důvodu uzavření kamenných prodejen přesunula právě na internet a díky tomu jsou i lidé, kteří neměli k nákupu přes internet důvěru, donucení zboží kupovat online. Díky tomu si celý proces odzkoušení a v budoucnu, kdy se situace zlepší, část kupujících zůstane nákupům na internetu věrna. Mnoho letitých ryze kamenných prodejen si zakládá vlastní e-shopy, protože vidí, že aktuálně nemají jinou možnost, jak své produkty prodávat. Tuto skutečnost mi potvrzuje i skokově rostoucí počet nově zřízených e-shopů na platformě e-shop rychle, kde jsem affiliate manažerem. Tak, co na to říkáš, Ondro? Já na rovinu nemůžu říct asi nic proti tomu a souhlasím s ním, protože vlastně je spoustu zdrojů, který mluví o tom, že nakupující v letošním nebo v minulém roce bylo takzvaných jako prvokupujících, kteří vlastně dřív nenakupovali a vlastně pravděpodobně, když zjistí ty výhody internetu a toho nakupování, tak oni zůstanou, protože už dnes nejsme v nějaké divoké době, kdyby vám chodili v krabicích cihly, ale pravděpodobně, velmi pravděpodobně vám vždycky přijde to, co jste si objednali v té kvalitě a v té rychlosti. Takže souhlasím, jako letošní rok za mě taky bude velmi pozitivní. A líbí se mi, že on má opravdu vhled do toho množství těch e-shopů, kde je správce, takže opravdu to může i potvrdit na těch datech, že těch e-shopů je více, samozřejmě tohle hlásí i další jako platformy typu ShopTet a ostatní, tak znamená, že bude to zajímavý rok rozhodně, nebo abych se o příležitosti partnerů, popřípadě i nových inzerentů. Jo, souhlasím určitě. Já k tomu asi taky nic víc nemám co říct. Těch e-shopů vzniká čím dál tím větší množství. Vidíme i větší poptávku v Afilboxu po affiliate programech, vidíme větší poptávku po školeních, po affiliate manažerech, takže určitě souhlasím, roste to a doufáme, že to bude růst dál. Souhlasím. Já vlastně navážu. Máme tu Dušana Součka, je to online podnikatel, affiliate manažer a partner. Spravuje affiliate programy Online jazyky a Easylingo, kde partnerům od roku 2017 vyplatili na provizích přes 6 milionů korun. Pod značku Afilbest spravuje několik menších affiliate programů z oblasti online vzdělávání. Dále taky vytvořil systém Affiliate Výzva, který pomáhá začínajícím partnerům s nastartováním jejich dlouhodobých affiliate projektů. A samozřejmě navážu na tuto požadovanou vlastně funkcí nebo výpovědí neboli výhled na 2021. Dušan Souček si myslí, že afil poroste, ale bude záležet na lídrech v oboru, jak budou ochotni pomoci nováčkům. Růst zisku u stávajících partnerů, který bude pokračovat, nepovažuje za opravdu růst celého oboru. Manažeři můžou být mnohem úspěšnější v náboru nových partnerů, ale i programů. Loňský i letošní rok jim dává do rukou až děsivě silné argumenty. Celkové zisky partnerů budou růst, stejně jako porostou celkové tržby v online.
Přál bych si, ale aby provize získalo mnohem víc začínajících partnerů, když si naši stávící partneři odnesou místo 50 tisíc, 100 tisíc na provizích, tak se asi zlobit nebudu. Ale já mám vždy největší radost, když se objeví nový partner, který si vydělá třeba jenom 100 korun a dostane jasný důkaz, že to funguje a že se do toho má pořádně opřít. Já vlastně přirozeně navážu, líbí se mi to v podstatě, že sice kvituje to, že ten afflux bude růst, jako trh jako takový, ale vidí vlastně výraznou jako potřebu, aby vlastně přibývali noví partneři, což je i v mém jako výhledu pro 2021 jako důležitá součást, protože z mých zkušeností se afflux poměrně výrazně profesionalizuje, nejenom v minulém roce, ale v těch předchozích, tím pádem se i ten trh konsoliduje, neboli na fotovkách bedrech affiliate manažerů bude právě přinášet i nové partnery a hlavně i přinášet nové partnery do netypických oborů, do nějakých níž, které vlastně aktuálně nebyly na afflu a souhlasím Dušanem, že ti partneři jako ty začínající budou potřebovat jako větší jako stimul a vlastně na to, pro ten trh je dobře, že bych bylo víc, ale bude to náročný, protože ten trh se znáročňuje se, řekněme, získávání trafiku, ale celkově kvituju, že jako myslí na ty začínající, že nechce v úzovkách jenom pracovat s těmi stávajícími zkušenými, ale vlastně ten servis, tu zkušenost, ten zážitek chce dát i vlastně těm novým, což je jako skvělý krok. Jo, rozhodně souhlasím. Ono vlastně i Dušan má zkušenosti s tím budování vlastně těch nováčků nebo těch nových afiláků právě z těch online jazyků a Easylinga, kde vlastně oni mají registrovaný desítky, možná stovky partnerů a vlastně někteří partneři jsou výložně odchovaní na těchto dvou kampaních, protože ta kampaně tady je opravdu dlouho a funguje na Filboxu, nevím, teďka x let už, vlastně on to tady někde říkal, 6 let tuším. Každopádně souhlasím s tím, celý ten afil trh je postavený na partnerech, když nebudou přibývat partneři, tak si můžou sítě přidávat programy, jak chtějí, můžeme mi prodávat afilboxy, jak chceme, ale prostě to nikdy nebude fungovat. Takže to všechno stojí na partnerech a rozhodně souhlasím, že by manažeři měli více být angažovaní v tom učit ty partnery a motivovat je k tomu, aby jim to fungovalo. A je pravda to, co vlastně říká i na konci, že ti začínající partneři, když si vydělají těch prvních 100 korun, tak vlastně dostanou ten proof of concept, že to jako fakt, jako já jsem tady vyrobil jako web, koupil jsem si doménu, vydal jsem tady nějaký článek, začíná to chodit lidi a mě to jako fakt vydělalo peníze. A prostě tady ta konfirmace, že to opravdu funguje a že to může vydělávat peníze, zatímco třeba já jsem někde venku na procházce nebo jím nebo spím, tak je prostě úplně skvělý. A když se to do toho partner dokáže potom opřít, tak třeba dopadne jako právě Duša nebo my a bude se mu dařit. Já jenom doplním, že my jsme už vlastně dřív v podcastu mluvili o tom, jak my jsme s Jardou získali první provize a případně jakoby můžete se podívat na tu naši storku původní, kdy jsme my získávali první objednávky přes Afil, jak nás to jako nakoplo a vlastně ta storka zatím celá, jak jsme se dostali k Afilu, takže určitě doporučuji ten díl. Jo, super, souhlasím. A navíc pro vlastně začínající partnery připravujeme i nějaký materiály do podcastu, jako třeba kupování už existujících webů versus zakládání nových, což bude velmi brzo epizoda. Takže se máte určitě na co těšit. Tak jo, jdeme dál. Máme tady teďka názor nebo výhled na 2021 od Zdenka Dvořáka. Zdenka můžete znát i pod přezdívkou Linky. Je to link builder, SEO konzultant, bloger a affiliate manager. V současnosti je head of SEO v Bianu, což je super. A jeho výhled na 2021, Zdenda šel do hloubky, tak si to pojďme přečíst. Co si všímám, že v programech, kde jsem jako partner chybí, a to tedy jako jejich, a to jejich management nedělá dobře, komunikace. V mnoha programech nedostanete po registraci ani nil. Nikdo vám nenapíše, není onboarding. Nikdo neupozorně na novinky v programu, kampaně, nedej bože speciální nabídky. Výjimky jsou z mé zkušenosti jejich pár. Mnoho programů tedy sází jen na profíky, kteří vědí, co dělat. A těch je omezený počet, mají limitovaný záběr i výkon. Přesvědčit profíky, aby se začali věnovat propagaci Alkohol.cz, trvalo 2 roky. Mezitím program táhli menší hráči na provizním trhu. Tak a Zdenda tady má ještě trendy v managementu pro rok 2021. Ondro, ujmeš se toho?
Jasně, navážu. Technicky už je možné napojit provize na influencery, kteří neumí ze své platformy poslat prokliky přímo, třeba Instagram, neboli díky trackovatelným kuponům na Affilboxu. Pro Affil je to šance, jak rozšířit záběr tam, kam dosáhnout zatím jen placené spolupráce. Temná strana je, že tohle lákání jde často opět jen s pomocí slevy a tak se snižuje marže e-shopu. Vývoj, který mě úhodně baví a sedí mi, je zvyšování provizí partnerům, kteří vytváří svůj obsah nákladně tím, že ji sami se svými týmy píší. Na velkou část organického hledání dnes platí jen tohle a několikaletý boom recenzních webů je to důkazem. Sem by měly směřovat snahy mnoha programů, aby recenzní weby promovaly i něco jiného než Heuréku nebo Alzu. Jestli je pro vás důležité u e-shopu SEO, musíte podporovat své obsahové affiliate partnery. Kde by měly programy hodně tlačit, je podchycení skupiny menších a zkušených partnerů. Ti zkušení potřebují jen přesvědčit, aby se zapojili a už vidí, co dělat. Druhá skupina naopak často brzy odpadne. To se dá změnit, když se jim pokusíte věnovat, aby se brzo dostali k výsledkům. Znamená to připravit jim data na míru, dát jim feedback přímo k jejich projektům. Je třeba taky oslovovat neaktivní partnery nebo ty, kteří volí trafik a nemají konverze. A abych nemluvil jenom já, tak mě můžeš ten konec dotáhnout ty. Tak už ti už jsou blízko cíli. Technicky budeme dál sledovat boj za větší soukromí uživatelů. Tady je míč na straně Affil platform, aby správcům programu zajistili co největší počet doměřitelných akcí. Tak, poměrně dlouhý výhled na 2021, ale vlastně dá se říct, že tam Zdenda řekl víceméně vše a je to velká pravda. A vidíme tady určitě nějaký pattern v tom, co říká Dušan a co říká Zdeněk, že je prostě potřeba pomáhat těm novým partnerům, aby se v podstatě vzdělávali v tom Affil trhu, aby jako neodpadli hnedka na začátku, když jim to třeba nevydělává tolik peněz. A když už to funguje těmto dvěma velkým affiliate manažerům, tak asi je to něco, co bude fungovat všem. A to je vlastně to, co jsem si já z tohoto odnesl. Co říkáš ty, Ondro? Děkuju. Já souhlasím se s Dendou, že ten onboarding těch partnerů není všude jako dostatečný. Za mě vlastně vím, že ten můj, myslím si to sám a mám i spoustu zpětných vazby, že vlastně onboarding v rámci partnerů vlastně Econy a Naturalzu je za mě víc než dostatečný, protože vlastně je tam nejenom v základu autoresponderová kampaň poměrně za ty roky vypilovaná, tak aby vlastně partneři v čase, kdy ty informace z mé zkušenosti potřebují, tak aby nacházeli v tom mailu automaticky. A to je přitom jako strašná škoda. Za mě, já to, o tom mluvím roky, vlastně i na stavbě vlastně partnerského programu pro Econu jsem historicky postavil i seriál článků, které to popisovali krok za krokem. A ten článek nebo ty články jsou staré roky, ale škoda, že se to nikdo pořádně nechytil. Přitom vlastně v Affilboxu jsou konektory, pluginy, které umožní inzerentovi nebo administrátorovi té kampaně napojit Affilbox na Smart Emailing či MailChimp, po případě do budoucna, pokud bude potřeba, poptávka, tak můžeme umožnit napojit i jiné platformy, ale vlastně ten nástroj to máte, hlavně v základu Smart Emailing i MailChimp, abych nekecal, ale myslím si, že mají nějaké free tiery nebo free ty typy účtu do nějaké výše jakoby partnerů. Takže nemusíte mít hnedka placené ty nástroje, ale můžete si vystačit s tou základní úrovní. Po případě při tom jako převýšení toho počtu, tak pravděpodobně ten program, pokud budete mít, myslím, že více než 200 uživatelů, tak už platíte u MailChimpu, tak určitě by nebyl problém pak si koupit ten základní vlastně tarif a platit si ho a tím pádem si zlepšovat výkon těch partnerů. Mimo to vlastně jakoby průběžná práce s těmi partnery to v tom mailingu, popřípadě přes sociální sítě, přes nějaké uzavřené skupiny, není to zase tak náročná věda, dá se to jako částečně naskriptovat, částečně vychází jeden ten zdroj z druhého, takže ta práce není tak velká, ale v tom výsledku za mě to dělá extrémně mnoho, takže souhlasím. Na to by si vlastně affiliate manažeři měli udělat čas a najít si vlastně to flow, ať už nástroj, nebo tu intenzitu, nebo ten různý kanál, kde budou ty informace promovat. Takže souhlasím se s Dendou, já to vezmu i postupně, protože mám to před sebou v nějakém improvizovaném čtecím zařízení. A když vezmeme ty trendy managementu, tak kvituju, že vlastně Zdenda zmínil ty kupony, protože za nás jsou do budoucna velmi zajímavý, co se týče i cross-device trackingu, protože ty kupony jsou nezávislé na zařízení, kde jsou, řekněme, použity nebo kdy vlastně i tomu zákazníkovi jsou předány. Takže ten kupon může vlastně zákazník získat na mobilu, ale pak ho realizuje v objednávce na desktopu a tím pádem v fotovkách obcházíme, řekněme, nějaká jakákoliv omezení ohledně trackingu, po případě ohledně
cookies. Vlastně trackingu, to jsou vlastně, to nemůžu nic rozšířit a zároveň je to i vlastně jedna z mála možností, jak právě influenceři, který typicky třeba na Instagramu nemohou dávat odkazy do svých storíček. Myslím, že to je omezeno hranicí 10 000 followerů, což je poměrně dost. Tak jim to dává poměrně výraznou možnost, jak se zapojit více do afilu. Takže pro vlastně affiliate manažery se tím zvýší šance na to, aby měli jako atypické, ale zase zajímavé partnery ve své kampani. A souhlasím vlastně i s Dendou ohledně recenzních webů, popřípadě z velebování nebo zvyšování provizí pro ty partnery, kteří právě třeba recenzují produkty nebo služby. To je to jako skvělý content pro partnera, protože přitáhne návštěvnost a je to velmi konverzní trafik, protože uživatel, který řeší recenzi, tak pravděpodobně nebude v nějakém základním hledání produktu a už pravděpodobně ví, co potřebuje a jenom se dívá, jaký ten typ produktu konkrétně se má vybrat, takže je to blízko konverze. A tohle fungovalo historicky a v rámci nějaké jako social proof nebo celkové proof kvality toho produktu, to je nekonečný jako koncept, ten se nedá vyčerpat. Takže má smysl. Mýlím se, nebo ty máš dokonce v Econei připravené texty recenzí pro partnery? Viděl jsem to u tebe? Nemáme tam vyložené texty, protože ty jsme zvažovali, ale vlastně připravujeme, to mě trošku předběh, ale to nevadí. Řekněme mock-upy fotek, které budou vypadat uživatelsky jakoby vyfocené, řekněme, na mnoha podkladech. Vezmeme si takhle v podstatě tím pádem vlastně produkty, které jsou ty bestsellery a nafotíme vlastně na x různých podkladech z různých směrů, na různých zařízeních, takže budou vlastně jako vypadat velmi nativně, velmi přirozeně a partnerům je poskytneme, aby si ulehčili, řekněme, ten kontakt s tím produktem. Mimo to, jo, když vezmu zrovna Econeu, my jim posíláme recenzní balíčky, takže oni si sami můžou vlastně na ten produkt doslova sáhnout, nafotit si ho. Ale pro mnohé vlastně i tohle ulehčení a vlastně souběžně i s tím, ti partneři mají, pokud recenzují vlastně ty produkty, tak mají vyšší provizní hladinu, takže jim se to vyplatí i v tomhle ohledu a inzerentovi se to vyplatí, protože vlastně vzniká na míru jemu extrémně zajímavý a hodnotný content, který je trvalý, protože se to jako rozhodně to nezmizí. Takže souhlasím s tím, který vlastně vyzobává keywords ze SERPu, do kterého e-shop třeba vůbec jako nemá šanci se dostat, což znamená ten produkt a recenze. Přesně tak. Takže za mě těma se pokrývají ty jako nejzajímavější potřeby, které mají a v rámci konverznosti, v rámci růstu těch partnerů to funguje skvěle. Jasně, takže když si to tam vlastně shrneme, respektive co mají ti manažeři dělat nebo ti vlastníci těch kampaní, takže vlastně ten onboarding, já třeba když jsem dělal affiliate kampaně jako první věc, jednu z prvních věcí po nastavení Affilboxu, tak jsem se ho napojil do MailChimpu, propojil jsem si ho ještě vlastně s AffiliIDčkem, takže jeden z těch prvních onboardovacích e-mailů v sobě rovnou obsahoval odkaz propagační, protože jsem si ho krásně vlastně dal zástupným znakem přímo v tom e-mailu. Posílal jsem třeba 3 e-maily onboardingový, který představili, o co se jedná, koho můžou kontaktovat v případě, že něco budou potřebovat. Je to v podstatě taková základní šablona. Pro affiliate manažery bych doporučoval, klidně na svý triko si vemte Smart Emailing nebo MailChimp a dejte si tam ty kampaně a udělejte si ty onboardingový e-maily. Pokud chcete nějaký opravdu skvělý onboardingový e-maily skopírovat, registrujte se do Ondrovy Econei, protože ho nemá fakt vymakaný a stojí za to skopírovat. Takže toto k onboardingu a k těm recenzím. To je super nápad s těma fotkama, to jsem taky dělal pro jeden vlastně affiliate program. Nebojte se třeba i poskytnout možnosti, poskytnout třeba vaše copywritery, jestli máte interní, aby pomohli třeba s psaním těch recenzí, nebo nabídněte už nějaký předpřipravený texty těm recenzním webům, a nebo úplně nejlepší varianta, pošlete jim rovnou tento zboží na vyzkoušení. Nemusíte ho posílat často jako zadarmo, že se ho prostě nechají, když budete posílat třeba, já nevím, boty růžový na podpatku za 2500, tak prostě nemusíte rovnou jako jim je dávat zadarmo, můžou je třeba potom vrátit, ale zaplatíte to poštovní a zaplatíte jim třeba i tu poštovní zpátky a oni si to budou moc ošahat. To mi taky přijde zajímavý. A nebo ještě další varianta, co já jsem třeba chtěl kdysi dělat a možná ještě teďka budu, tak se domluvte normálně s těma partnerama, že mi otevřete třeba v sobotu. Teďka teda v době covidu ne, ale že jim třeba otevřete v sobotu svoji kamennou pobočku, aby si to tam mohli právě přijít nafotit, anebo ať si to tam prostě super. V pracovní době přijdou a nafotí si to tam rovnou.
To je super, hlavně to bude jako reálný kontakt i s tou prodejnou, zase zmínka brandu a proto i Přesně dřevem, tak. že to je jako strašně zajímavý a organický jakoby materiál. Rozhodně, já skvělý třeba. Tomu... A jo, ještě se mnou chtěl říct jednu věc, vlastně, co mě ještě teďka napadlo, jak jsi to říkal, že je to vlastně kontakt i s tím obchodníkem, že vlastně se tam dá natočit i nějaký jako rychlý YouTube video, třeba představení toho obchodu, představení těch produktů. Jako třeba vzít do ruky kameru nebo telefon, nějaký stojan a natočit jako vyloženě třeba jako ukázky těch produktů naživo, třeba ošahání těch produktů nebo rozbalení těch krabic, tak jako za jeden den toho zvládnete v tom obchodě spoustu, že jo? A máte krásný content, který nikdo nemá v podstatě. To je na rovinu bomba, protože to je extrémně autentický a bude to zajímavý, protože to není další článek o růžových botách, ale průchod, komentovaný průchod třeba prodejnou, kde budou i zmíněny klidně ty boty, takže to je super point. Jenom doplním ještě k tomu onboardingu, protože jsi zmínil velmi zajímavou věc. Neboli to, že vlastně AffiliateBox dokáže předávat těm jednotlivým mailovým platformám Affiliate ID toho partnera, protože vlastně vznik nebo vlastně používání partnerského odkazu je jeden z nejčastějších dotazů, který začínající partneři, a zase se vracíme k něm, mají na začátku. A přesně na to se hodí ten onboarding, protože vy jim přímo do mailu pošlete rovnou jejich partnerský odkaz, ten opravdu aktivní, ten s jejich správným IDčkem, a můžete k tomu i přidat tu klíčovou část, která je často jako nevhodně zmiňovaná, a my vyřešíme třeba tím už dříve představeným generátorem Deep Linku, tak přesně na tomhle můžete jim odprezentovat, že nemusí odkazovat jenom na homepage, ale hlavně ten vzor jim můžete ukázat, neboli odkazujte takto na homepage, a neboli když vezmete ten parametr A box s vaším IDčkem a dáte ho za jakoukoliv URL na tom webu, nebo na blogu, přesně nebo tak. Na kategoriích, tak vlastně stále vytváříte ten odkaz a bude se vám počítat. Takže vlastně i v tom onboardingu si dokážete extrémně ujištět vlastně zaučení těch uživatelů a za mě skvěle to funguje, ale bohužel tak často se to jako nepoužívá, přitom je to poměrně triviální a hlavně to jednou nastavíte, otestujete ano. si to na svém nějakém jako jednoduchém účtu a pak už to jede jako mašinka, což je škoda. To je strašně důležitý, no. To je prostě to, že jo, že ty vlastně si automatizuješ část toho onboardingového procesu těch partnerů a ty vlastně ty informace, které bys jim sděloval postupně po mailu, co oni by měli ty dotazy třeba, tak je vyřešíš prostě těma e-mailama, že jo, což je super. A právě jak říkal ten Deep Link, tak já jsem tím vlastně suplementoval to, že nebo suploval, to, že vlastně tam chyběl jako ten deep link generátor, takže vlastně já jsem to posílal rovnou ten link na tu homepage, jsem posílal prostě do mailu a vysvětloval, jak s tím pracovat. Jo, souhlasím. To je jako best practices, co je a prostě funguje to. Náš program nebo naše programy jsou rozhodně jakoby ukázkou, že to funguje a bude to fungovat i dlouhodobě. Tak máme tu vlastně dalšího, teď otázku na nás, jak se vlastně rozhodíme. Máš nápad na to? Víš co, my vám to řekneme, jo? Máme tady poslední dva názory od Martina Netolického a Petra Balouna. Pojďme, já přečtu klidně tu část Martinovu a ty si potom vezmeš část Peťu a nějak si to potom rozhodíme, ať to není monotónní. Dobře, takže Martin Netolický, mnoho z vás ho asi bude znát. Je to, já přečtu jakoby toho představení, affiliate marketingu se jako manažer věnuje od roku 2008, což je teda jako sakra dlouho, kdy začínal v první affiliate síti v ČR Potenze, spadající pod Ogilvy, nevím, jestli to čtu správně. Měl na starost desítky affiliate kampaní, z těch největších byl ING Bank, GE Money, ČSA, UPC, Chibo a tak dále. Po 4 letech přišel do Kasa.cz a po dalším roce už byl na volné noze a to trvá až doteď. Nyní má na starost affiliate programy Zonky, které jsou na Affilboxu, nebo třeba Heuréku a Invi. Tak, a co si myslí Martin o roku 2021? Rok 2021 vnímám jako obrovskou příležitost jak pro inzerenty, tak i partnery. Spousta firem je díky covidu a odlivu offline zákazníků motivována zapracovat na svých online procesech, ať už formou technické implementace nebo navyšováním online rozpočtů. Některé firmy zjistily, že i prodej tradičního offline zboží lze úspěšně přesunout alespoň z části do online prostředí. Tam, kde budou odvážní marketingoví ředitelé, tak tu firmu mohou nakopnout a utéct konkurenci. No a z toho budou těžit i affiliate partneři. No, já jenom navážu, dokud to mám v hlavě, naprosto souhlasím s tím, dvě věci k tomu. Některé firmy zajistily i prodej tradičního offline zboží, lze úspěšně přesunout alespoň z části do online prostředí.
Určitě jste viděli reklamy na to, že třeba si můžete rezervovat auto z autobazaru, oni ho přivezou k vám domů a vy se na něho podíváte a zaplatíte. To je věc, to mě teda přijde jako úplně super, a to je věc, která vždycky byla offline. Nikdy nikdo nijak nekupoval auto, který neviděl osobně online. OK, nový auto v konfigurátoru nějaký automobilky, jasně, ale z autobazaru nikdo nikdy nikde nekupoval auto online. A toto je jeden z příkladů toho, že i ty tradiční, ty neotřelí offline biznesy, který nikdy o onlineu ani nepřemýšleli, tak se přesouvají prostě do toho onlineu. Vy třeba na Alze, že si můžete koupit Teslu. A druhá věc, to říkáme strašně dlouho, Affilbox, affiliate program je cesta, jak utíct konkurenci. Protože pokud se vy potkáváte na tom trhu v AdWordsech, ve Facebooku, potkáváte se v SERPu, tak jakou tam máte další možnost utéct tomu konkurentovi? No co takhle síť obchodníků? To prostě, jo, to dává smysl a jsem rád, že to Martin takhle vidí. Safra, ty jsi mi úplně neulehčil situaci, protože si toho řekl dost a hlavně vyčerpávající formou. Já se vracím možná k tomu, co jsi říkal na začátku, protože to s tím souvisí. My jakoby v tom covidovém roce, by to byl náš první rok jako celý v rámci, řekněme, vedení Affilboxu, tak oproti minulým letem, protože vidíme v pozovkách ty přírůstky, tak byl výrazný jako přísun kampaní, které nebyly ani ze sítí, nebyly to, řekněme, už zkušení harcovníci, kteří měli někde affiliate program a řešili jakoby jinou formu, jak ho využít, nebo jiné řešení. Ale bylo spoustu z nich úplně nových v affiliate online. A to byly jako velké značky, které vlastně jenom byly, řekněme, donuceny k tomu, aby vlastně začaly jakoby víc škálovat ten online marketing, nebo vůbec řešili online nebo online marketing. A byl tam výrazně jakoby vidět ten tlak na to, aby ten marketing byl jakoby přesně měřitelný, což za mě v Afru jako základ, protože je to win-win-win, neboli přesně na začátku ten inzerent se dokáže stanovit provize cookies a tím pádem ve výsledku i to PNOčko, které dokáže pak jakoby platit a vlastně je pro ně udržitelné, což u mnohých vlastně kampaní pravděpodobně ani nepůjde, nebo u jiných vlastně kanálů, protože PPCčka, minimálně co slyším, myslím si, že to bude pravda, se čím dál tím víc zdražují. PPCčka, Facebookový, S-klikový, AdWordsový, RTBčka, jedno který, ale zdražují se a velmi pravděpodobně nebudou levnější z více důvodů, je tam větší konkurence, možná ty firmy potřebují větší maržovost, to je jedno, ale pravděpodobně nebudou levnější, takže vlastně pokud ta firma dělá PPCčka, dělá emailing, což je spíše jako retenční kanál, popřípadě má nějaké SEO, které trvá dlouhodobě, tak ten affiliate je jako jedna ze zajímavých dalších možností, které ty firmy rozhodně jako objevují a myslím, že ten minulý rok nám byl celým trhu, nejenom Affilbox, ale ostatním jako subjektům velkým stimulem a přitáhl hodně nových brandů, které vlastně už začaly řešit právě škálování těch kanálů, měření a vlastně i nějakou rentabilitu, protože vlastně spoustu firm třeba rostlo a v době jako historického nebo jako ekonomického píku to bylo v pohodě, všichni rostli do nebes, možná ještě dál až do stratosféry, ale vlastně zjistili, že najednou, když je covid a jsou problémy, více náklady, tak už to nelze v fuzovkách protlačit tak penězi a musí na tím víc přemýšlet. A ten affiliate pro ně je strašně zajímavý. Máme vlastně přímo zpětnou vazbu těch inzerentů, že potřebují to měřit, v podstatě potřebují výrazně jakoby, jako specifikovat ty náklady na získání jednotlivých objednávek a na ten kanál. Takže souhlasím s Martinem ten rok, no vlastně i s ostatními, to tady padlo několikrát, souhlasím s ostatními, že ten COVID nám minimálně v tomhle jako výrazně pomohl a spoustu věcí urychlil. Ta digitalizace nebo ten přesun do onlineu spoustě segmentům jako pomohl, byť nám to samozřejmě stížil trošku. Jako posledního máme tady Petra Balouna. Petr je matador mezi českými affiliate partnery. Na trhu funguje tak dlouho jako samotný affiliate. Není tajemstvím, že Petr se zaměřil na affiliate katalogy, kterých má stovky a věřím, že časem jich bude ještě víc a víc. Mezi ty větší patří třeba Krosta.cz, věnuje se také affiliate managementu malé affiliate sítě na Affilboxu Affilo. A tady máme vlastně jeho, řekněme, strukturovanou předpověď affiliate počasí pro rok 2021. Nejprve to máme sítě. Sítě budou nadále investovat do zlepšení trackingu, který poslední dva roky zasáhl omezení trackingu v prohlížečích. Dobře měřit konverze nadále půjde, ale ne metodami 10 let starými. Sítě budou investovat do svých interních procesů, aby na méně lidí zvládli efektivně více inzerentů.
sítě budou věnovat více času efektivní analytice každého inzerenta, co mu affiliate přináší a jak se kryje s ostatními kanály v marketingovém mixu, což nemusí být na škodu. Jarda s Ondrou dotáhnou Partnerbox a stanou se československým systémem podobným rumunskému Two Performant. Dále pokračujeme. Jedna síť vznikne, jedna zanikne. Sítě opět posílí díky přesunu nákupu do onlineu a všechny konference budou letos offline. Tak, to bylo odrážkovitá předpověď. A docela mě zajímalo, která tady... Možná si nejsem jistý, jestli budou offline na rovinu. A on to myslel možná online, že? Že všechny konference budou letos online. Já si myslím, že určitě budou online. A on to myslel online. Bohužel tak pozitivní si myslím, že nemůžeme být. Ano, ano, takže to samozřejmě myslel online. Ale já bych ještě k něm pokračoval, nebo jestli se vezmeš tu část s partnerem. Tu partnerskou pak si to vezmeme, pak si k tomu dáme názor asi, že? Celkově. Vlastně OK, tak. Pojďme tady. Takže co Peťa předpovídá počasí pro partnery? Začínající partneři to budou mít ve starých běžných kanálech stále těžší a budou muset prorazit v nových marketingových kanálech nebo starými metodami ovládnout nově vznikající obory, tedy niche. Počty inzerentů nadále porostou, díky tomu více partnerů bude moci vyhodnocovat, který inzerent se jim vyplatí propagovat a který ne. Partneři budou muset lépe analyzovat, které marketingové kanály jim přivádějí konverznější návštěvnost. Konkurence na internetu roste a návštěvnost levnější nebude. Influenceři budou ještě ve větším používat měření přes kupóny. Partneři zbohatnou díky trvalému přesunu nákupu do online. Borci letos vyrazí na Máchač na Affil Camp. No? Myslím si, pokud bude možnost, tak určitě dorazíme. Ano, pokud bude otevřená republika, tak na Máchač si určitě nenecháme ujít a dorazíme také. Jako každý tak rok. Tak jo, Peťa tady má poměrně dost výhledu na ten rok. Docela by mě zajímalo, kterou myslel tím, že jedna síť vznikne a jedna zanikne. Snad nemyslí tím nás nebo ne. Ještě, že nejsme síť, to je v pohodě. To nebude mít, to je dobrý. Ono, já myslím, že sítě... Jako, on celkově nějaké jako inside info. Já myslím, že on sítě myslel celkově jako, že poskytovatele... Subjekty. Affiliate řešení, ano, přesně tak. Je to možný. V tom případě možná navážu, protože souhlasím s Petrem. Rozhodně vlastně poslední dva roky byly hodně zábavný v uvozovkách. Super slovo zase. Ohledně trackingu. A my to i v Affiliateboxu vidíme mimo to, proto se minulý rok vlastně přidalo jakoby pár vrstev do trackingu a souběžně se i dovyvinula právě jako základní ta vrstva ohledně kuponů. Protože vidíme ten trend poměrně náročnějšího trackingu a myslím si, že máme poměrně sazeno na dobré hráče. Takže tohle bude vlastně výzva pro všechny subjekty na trhu, neboli stále s ním pracovat a rozvíjet, neboli tohle nekončící práce, proto vlastně i ten tracking nebo ta základní technologie musí být konstantně vyvíjená, takže ten development bude tady potřeba. A ostatně vlastně k těm sítím jako takovým nemůžu moc jako vlastně mluvit do těch procesů těch sítí, protože do nich tolik nevidím. Každopádně umím si představit, že pokud to bude vlastně třeba více sítí nebo bude větší tlak na jejich výkon a budou stále stát na tom, že mají málo vlastně správců, tak chápu, že budou muset jako lépe pracovat s těmi jednotlivými lidmi, jejich časem a s jejich expertízou. Takže tady asi nemůžu moc rozporovat. Můžu jenom doplnit k tomu Partnerboxu, že v tomto týdnu v podstatě je, řekněme, taková otevřeně neotevřená beta, neboli pokud chcete vlastně se otestovat a udělat nám nějakou jako beta zpětnou vazbu, tak určitě budeme rádi, neboli máme vlastně vedle Affiliateboxu jeho sesterský projekt Partnerbox, který partnerům jako zjednoduší přehled nad jeho Affiliateboxovými kampaněmi, takže určitě buď nám napište, nebo si podívejte na partnerbox.cz. Já už teda jsem v metaverzi, já jsem měl tu čest a jsem vnitř a mám tam napojený kampaně a je to super. Musím říct, že je to fakt skvělý a že se těším na to, až budu moct mít vlastně veškerou tu analytiku všech Affiliateboxů na jednom místě. A novinky nebo věci, které jako do Partnerboxu vychystáme, tak ty jsou úplně skvělý a řekneme vám je pravděpodobně v samostatné epizodě, protože až to bude venku, ten Partnerbox, tak na to pravděpodobně uděláme samostatnou epizodu podcastu, aby jsme to představili, co tam jde, co tam nejde, co chystáme, aby jsme vás namotivovali do toho. Co jsem chtěl říct těm sítím,
Je tam jedna věc důležitá, nebo co mě přijde důležitá, sítě v Česku na Slovensku razí to myšlení do affiliate inzerentů, že je vhodný mít více souběžných sítí. A potom se ale nemůžou samozřejmě divit, když ti inzerenti přecházejí ze sítě na sítě nebo je opouští inzerenti, který měli třeba x let, protože ten názor prostě razí. Já osobně myslím, že na českým slovenským trhu není dobrý mít několik sítí nebo několik subjektů zároveň, že ten affiliate program stačí být na jednom řešení nebo jedné síti a že jste schopni, pokud tam máte člověka, který se o to stará, pokrýt ty affiliate partnery, které na tom českým slovenským trhu jsou. Samozřejmě, když bych chtěl jít do anglicky mluvících zemí, potřebuju jednu síť pravděpodobně pro UK, pro US, pro Kanadu, pro Austrálii a tak dále. Ale prostě v Česku, Slovensku to podle mě nedává smysl. Bohužel sítě jdou proti sobě tady tímto razením toho, že hele, vy máte to jinde, pojďte k nám aj. Bohužel to tak je, ale nedá se nic dělat. No a co si myslíš k tomu, co si myslí Peťa o partnerech? Že to budou mít teďka těžší v těch běžných kanálech nebo v těch vlastně odvětvích, které jsou už v úvozovkách rozebraný. Já už taky začnu používat to slovo. Já si myslím, že jako má pravdu. Podle mě začínající partneři by neměli podle mě jako opravdu začínat na těch těžkých, dneska už extrémně penetrovaných oborech, ale spíš si myslím, že by měli začínat právě na těch jako netradičních, vlastně na těch z mých zkušeností opravdu privátních programech, protože u nás na Flowboxu je větší šance, že přijdete na program, který není tak jakoby přetížený v odovkách těmi partnery, těmi jako extrémně zkušenými, neboli můžete vlastně najít nějakou niž netradiční, která by vás vůbec nenapadla a na ní se naučíte vlastně, jak získat provize, konverze, protože to budete mít jednoduše třeba v tom SEO. To znamená, že nebo což je jeden z nejzákladnějších vlastně kanálů, kde vlastně i afláci začínají. V jednom z dílů podcastu jsme řešili, jestli dobře nebo špatně, je to otázkou, určitě ten podcast si můžete pak pustit, bylo to jeden z těch prvních, ale souhlasím, bude to náročnější získávat ten traffic, ale bude vždycky záležet pro mě, jestli opravdu nutný se dvát do těch extrémně jakoby přeplněných oborů, kde jsou sice peníze, jasně definovaný, ale jestli si neskusí spíš partneři, možná i zkušení, že budou jako unavení z toho neustálého jako mlácení se s ostatními, tak nebudou hledat další, řekněme, jako atypické obory, typy e-shopů, ať už nebo sázka, nebo infoprodukty, nebo něco dalšího, co by mohli propagovat v afru. Takže pro mě to bude jako nutnost, by víc kreativnější v tom výběru, v hledání jednotlivých kampaní, což mimochodem bude jeden z dílů podcastu, neboli jak my si vybíráme nové kampaně na propagování, vlastně co nás zajímá, co nás naopak nezajímá, co si případně testuje. Takže to budeme ještě minimálně jednou řešit. Souhlasím. Ještě jsem jenom chtěl doplnit poslední věc v podstatě k tomu, že viděl jsem a slyšel jsem od partnerů, se kterými mluvím, tak jsem i viděl vlastně velmi zajímavý čísla právě z některých affiliate kampaní, které jsou třeba nový nebo jsou v nový níž, která třeba není tak pokrytá ještě, jak právě Ondra říkal, není tak pokrytá affiliate partnery, protože je v podstatě jakoby mimo ty sítě na tom affiliate. A musím říct, že jsem viděl jako i start jako z nuly na 50 tisíc korun měsíčně během 3 měsíců, což je jako úžasný. A myslím si, že právě tady v těchto jako v těch nových nikách je právě ta možnost naučit se dostat ten nějaký basic příjem a potom jít do těch nějakých pevně zabetonovaných nik, jako jsou třeba, nevím, finance, zdraví, móda a tak dále. Takže si myslím, že ty nový niky jsou právě jako možnost, pokud máte nějaký to know-how, jít do toho, udělat ten příjem nějaký stabilní a buď rozšiřovat to niku, pokud má kam růst, a nebo se právě potom pustit třeba do těch jako betonových nik, kde jsou samozřejmě ty provize obrovský. No, takže souhlasím, já vlastně doplním, že pro tyhle vlastně jako situace se snažíme právě jako ulehčovat ten vstup, neboli proto jsme redesignovali a vlastně připravili kompletně nový affiliate katalog, který má třeba vůči Affiliboxu přímý vlastně import kampaní, které vlastně u nás fungují, naopak zároveň, když skončí, tak v podstatě musím změnit parametry, tak se to upraví v tom katalogu, neboli ten katalog je taky dobrý zdroj v ozovkách kampaní, které vlastně na Affiliboxu běží, neboli ty, které nejsou vždycky tak často vidět,
Radši jenom říkám, v tom katalogu nejsou všechny, inzerenti si sami mohou zvolit v rámci rozhraní, jestli v tom katalogu chtějí být. Není to zase tak překvapené, vždycky tam chtějí být, pracují třeba s privátními kampaněmi nebo s privátními partnery, takže se je vybírají, ale určitě není špatný start vlastně se podívat toho katalogu, jaké kampaně tam běží, jaké jsou z nějakých atypických oborů, které by vás napadly a začít tam. A vlastně i k tomu jdeme naproti právě tím partnerboxem, protože historicky bylo Affilboxu poměrně právě jakoby vytýkáno, že všechny ty kampaně jsou vlastně oddělené od sebe a partneři vlastně nemají jako jednotný přehled nad nimi, neboli je náročnější zpráva jednotlivých maličkých programů, ale zároveň souhrnu jsou velmi zajímavý, tak my proti tomu jdeme právě tím partnerboxem a myslím si, že tím výrazně jakoby zpříjemníme tu situaci těm partnerům, protože mimo to je to jeden z častých dotazů, proč tomu tak vlastně je, což jsme řešili v jeden z předchozích jakoby podcastů a za mě jako i tím výrazně pomůžeme našim vlastně inzerentům, protože partneři si myslím, že na tohle budou velmi jako pozitivně reagovat a zatímco máme zpětnou vazbu, tak dává jim to smysl. Ten jako to další rozhraní, které jim uleští přivést nad těmi jakoby kampaněmi, kde jsou zapojení. Souhlas. A ještě bych doplnil k tomu affiliate katalogu. V případě, že nechcete, aby vám nějaký nový niky utekly a nový affiliate programy utekly, tak vpravo dole v affiliate katalogu můžete odebírat do e-mailu nové kampaně a každý týden vám vlastně přijde souhrn nových kampaní, které se objevily nejenom na Affilboxu. Takže určitě doporučuji. A to asi je k dnešnímu dílu všechno. Pokud se divíte, proč dáme výhled na rok 2021 až na konci února, tak je proto jednoduché vysvětlení, protože jsme to prostě dřív nestihli. Ale myslím si, že pořád nás čeká 10 affiliate měsíců, takže pořád ten výhled je validní a pořád ty informace, které tady kluci nám sdělili, jsou jako přínosný a pevně věřím, že tady ta epizoda byla i pro vás přínosná a budeme se těšit u další epizody. Ahoj. Ahoj.